Ale nastupil jsi po další době po zranění, jak se ti hrálo? No tak, čekal jsem to horší, ale nehrál jsem skoro 2 měsíce i s tou olympijskou přestávkou. Nepočítám ty 2 střídání nebo 3 střídání v Třinci, takže bylo to strašně znát a já mám tu hru založenou na bruslení a dneska prostě, jak ty nohy mi nejdou, tak samozřejmě jsem dělal takový zbytečný chyby, kterých jako jsem si vědom, ale myslel jsem si, že nějakou bojovností nebo něčím takovým nebo aspoň tomu týmu nějakým způsobem pomůžu, ale dneska nepovedlo se mi to. Jak myslíš, že bude velký problém, že jsme prohráli první 2 zápasy baráži? Přece máme ještě 10 zápasů, ale problém to asi zřejmě bude. Tak v Boleslavi, to je jasný, to byl zápas špatný. A teď zase to byl o krůček lepší, ten výkon, ale je 30 bodů ve hře, takže já bych neřekl, jestli to je problém, je nebo není. Teď v Olomouci vyhrajeme a prostě jsme tam na 3 bodech a může to být je prostě 30 bodů. Hlavně musí být klid. Jsi přesvědčený, že v Olomouci vyhrajeme? Samozřejmě může se stát všecko, ale věřím tomu, že prostě už to uděláme. Kluci ten play-out hrali dobře nevím, proč by měl být nějaký důvod, jako bychom si mysleli, že tam nejdeme vyhrát. Ivane, už to se momentálně příliš nedaří, ale z tebe se zdá, se stal kanonýr. To nevím, to na to nezáleží, tam z mé strany špatný zápas, bohužel, no. Máme 60 zápasů, takže prostě připravit se na ten Olomouc a potřebujeme získat 3 body, to je o všem, no. Obraz ale nebyl úplně špatný, přijde mi, že víceméně nebyli jsme, respektive byli jsme důstojným. Týmově se bojovalo, hrálo se dobře, ale říkám, z mojej strany je špatný zápas, takže já se musím zlepšit a nedělat nějak chyby, jak u toho druhého gólu třeba, nebo u té oslabovky, ne ten 4. gól, takže já jsem na tom musím soustředit a na té maličkosti, ale jako tým bojoval, jako nedohrál jsme špatný zápas, to jako dobré, ale z mojej strany jako to mělo být lepší. Co očekáváš od Olomouce v neděli? Jaký hokej? Nic, bude to boj, jako každý zápas, dokonce ty baráže, takže my se na to musíme připravit a říkám, hlavně můžeme mít dolů pak, teďka se musíme všechno na ten další zápas, musíme bodovat. Stát baráže se nám nepovedl, ale přesto věříš v dobrý konec? Tak určitě, tak ještě se hraje hodně zápasů, takže uvidíme až pak. Dolancova budeme až na konci.